Takže čau lidi, se tam u dnešního videa dneska. Můžete vidět, že už jsem dokonce už i vidět a dneska jdeme hrát Bravko. Neobvykle. A tak jdeme na to, já tam dám asi. Tady to mám nechám, já to mám také tady a jdeme na to. Uvidíme, jaký to bude. Mimochodem tady zanechte odběr a like, nic vás to nestojí a moc mě podpoříte a můžu pak dělat další tady ty videa a různý jiný videa. Takže jdeme na to. Jo, já jsem to vybavím, tak. Tak pojďte mě chytáku. Káku jsem docela myslím. Nepojem. Můžeme se a... Tak. Mám tam trošku vidět prst, no. To se nedá nic dělat. Každopádně. Je tady shaders. To jsem tam myslím, říkám. Jako já jsem dřív nehrál i s obrazem, protože jsem měl starý telefon, na tom to ještě neměl, teďka jsem dostal nový, takže už to můžu taky dělat, takže už to je možné takhle natáčet i vidět. Je tohle lepší. No, to je takhle samo nahoru. Mě tam štuje, jak to má ten prostě tam můžu tam vidět, prostě to tak naprd. Yes. Ne! Mě to já mám někam portne, někam do jaký zóny. Já vpazu se. Tak to ne, si dáme úplně. Za toho ne? Ne. Kámo, to nešlo nic dělat. Já jsem moc málo hrát. Ach jo, nic. Nevadí lidi, nevadí. Ale jako, já jsem ho měl na 100 pohárkách a teďka mám na 35, což není jako že špatný. Ale to je nějaký, jo, lidi už mám fame, jo. Už si dělal fame 3 tady. Jako, já jsem si totiž koupil Battle Pass plus Scan a koupil jsem si ještě mechasky na Mendo. Nechám to jako ukázat takhle spíš. Jako mě se třeba mega líbí, jako ze všech nejvíc těch skinů. A pak jsou ještě jako 2. Ale jako mě se upřímně líbí nejvíc. Prostě ten černý. Tady. Jo, to už je takové. Ale já chci ještě na to tohle. Mimochodem, já jsem teďka nevydal dlouho videa, protože jsem byl na lyžáku a tam jsem nic nechtěl vydat. Tam, jako, je tam rušno, tak tam bylo a neměl jsem na velký čas a hlavně to natáčení a teďka už budu, ale natáčím ještě na druhý účet, na můj, kde mám 56 000 odběratelů, tak tam natáčím jako hlavně Minecraft a tady ty videa. A budu jako natáčet i sem, ale spíš tam, protože chcem jako dát těch 100k odběratelů, že jo. A jako je to jako můj sen dát 100k. Jako je to docela těžký, že jo. No. To si budeme jako.
Česku, jako to mám docela dost youtuberů, ale já chci jít mezi nimi taky, takže to musím dosáhnout tedy. Na Spikage. Vidíte, špatně. Jsme si koupili. No, jsem dal auto aim. No. Kamarky Edgar, prostě nic nedělal. Ach jo. Dám si někoho jiného. Já zkusím Sandisk a uvidíme se, vám to půjde zase. Mimochodem, jak jsou na konci Aeropassu ty bonusové odměny v úvozovkách, tak ono to je za 2800 XPček, že jo. A já jsem to teda dal a reálně tam jsem dostal na výběr, jestli chci box nebo něco jiného, a ten box jsem musel ještě zaplatit gemama, aby jsem vůbec dostal, takže ten největší scam. Nic nevím, jako nedoporučuji si jako platit jako gemama, prostě vemte si tu lepší věc, kterou nic vás to prostě nestojí a nepěte to zbytečně. Jako kdo chce, kdo má dost gemu, tak proč ne, ale já bych si to si jako sám upřímně asi jako nekoupil. Já jsem měl nějaký vajíčku, ne. Dobré, ale já jsem si vůbec kao našel. Držím se. Dobrý, jsem plný. A hlavně musíme dát 1000 odběratelů jako lidi, to jako musíme dát. Kdo tady nemáš odbírat, jako tam prosím dejte, jako nic vás to nechtěl, musím tím podpoříte. A já budu moc rád. Krásně. Trochu různě ten motiv podle mě. 7, já jsem 6. Hajzl. No tak. On byl asi víc než 7. Ale jako mi to jako mohli dát, neříkám nic. Prosím, dejte to. Nemohl jsem lidi nic dělat. A já bych si dal spíš koupil na kartě. Já bych jak vám rád ukázal ty bonusové věci, jestli máme tady něco s tím odkazu. No. Stop, jestli to je lidi, a hnedka sám ozvu. Tak jo, mám to lidi, splnil jsem další quest a můžeme si následně ukázat ten bonus. Tak co teďka tady bude? To říkám. 100 coinů nebo box a vylepší si ho ještě a já si vezmu ty coiny, protože já si šetřím na mechaskin a jako za 2800 jako 100 coinů jako nezlobte se na mě, ale prostě to je strašně málo. Kdy tam bylo třeba aspoň 500 nebo víc prostě, ale 100 jako to jako je špatný. Takže já doufám, že se vám video líbilo, určitě dávajte like, odběr pro další videa a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čauky.